jsem Maki a vítám se do další Robloxu tady s Vendou. Jus. Dneska tady máme lítající Maki, respektive hlavu. Ne, dělám si zradu. Dneska tady máme ovíčko od Phila a Nicky. Děkuji moc, že jste nám to poslali. Bohužel jediný co, tak budete mít dvě videjka, protože každý má svůj část a každý to budeme točit právě teď, takže doufám, že se vám to bude líbit. A hlavně já doufám, že jsme to oba dva vydali ve stejný den. No tak za to vyjde. Snad jo. Předem upozorňuji, u Vendy to asi slyšet nebude, když tak zdravím. U mě bohužel uslyšíte mi, jak chrápe, jako vždycky, teďka fakt zařezává, je to hrozný. Já to teda fakt vůbec neslyším, takže je to u mě velmi dobré. Jo, to je pravda, jinak Phil a Nicky bylo to jejich to první oby a je to inspirovaný jo. Iris, jo, tak to si myslím, že pro Iris bude celkem poklona. To se taky myslím, no jinak tady právě to píše, že omluváme se předem, nebudete úplně dokonalé, ale já myslím, že na ten začátek to vypadá docela hodně dobře teda, ne? Přesně tak, takže Vendo, běž si s tobou, kam máš a jdeme jo, spolu. Už jsem tady, skákat. Už jsem na prvním checkpointu. Taky, počkej, Maki, mám to všechno do modra. Já tady mám, že Nicky mi píše, že přes moji hlavu, Vendo. Jo, že tam něco chybí, tam chybí jo. Moje sakra postava. Já na ní čumím a nehraju sama. Ok, já tady mám teda modrou barvu a modrý překážky a lasery modrý, jo, tak to si musím dát bacha. Dobrý, no, já tady už mám svůj postavičku, která povídá. Vendo, musíš dokončit toto oby, aby si řekl Maki kód, je to velice těžké. Protože já potřebuju, ty potřebuješ těžko kód, jo? Jo, já potřebuju kód. Maki, ne. Co? Jsi tady horší? Já tady, mám teďko stage, že musím počítat. Budeš počítat a budeš mi říkat jakože kód. No ne, já musím počítat. Tady mám, že kolik je 56 x 96 a podobně, jo. Vendo, ty mi ale musíš říct prý nějaký kód. Já vím, ale ten je až potom. Ty nechápeš? Bože. Dobře, dobrý, Vendo počítá, tak budu muset prostě počkat. To bude na dlouho, protože já tady mám nejdřív lasery, jo, takže já musím ještě přeskákat lasery, teda pokud to teda samozřejmě půjde, protože je to teda hrozně těsně blízko sebe. Aha, počkej, ještě já tady mám otázky, jo, tak to jsem pak jako v háji. Maki, já to dal. Ty jsi to dal, ne. Jo. Jinak nevím, co je tady teda napsáno. Nevím, tam první to tam jako přesto nevidím. Něco to dokázal, první číslo asi je 5. 5, no. Teď já mám teda další napíš. Challenge, teda mám tu matematiku, aha, ty tam máš víc, já myslela, že bude počkat, tak to si budu psát, jinak si to nebudu pamatovat, jo, chápeme se, tuška. Maki, je to 2. Druhý číslo je 2, jo. Jo, jdem, omg, ty si to zvládl i matiku, za to si zasloužíš další číslo. Dobře, čekám cool. Dál. Yeah. Buď rád, já tady mám všechny lidi. Jsi tam asi sám, já tady mám všechny lidi. Já tady mám jenom Phila, což je docela fajn. Dobrý, takže teďko jsem tady, ano, a 7, Maki. Dobře. Hni se a poslední je Maki 1. Ano, mám to. Takže je to můžeš 5, to dát. 5, 2, 7, 1. Pěkně, paráda. Já jsem tady dokonce, počkej, mě tady dokonce Iris, aspoň tady nejsem sám, konečně. Ona tam psala, že nějaké číslo je 1, takže... máme tady, jsou otázky o Philovi, jak se jmenuje Irl, ty máš kvíz? Phil, cool. Lojza asi ne, i když my jsme takhle jednomu klukovi jmenovali. V kolika videích jsem byla, počítá se i ty videa, které nejsou vydaný. Kurde. 8 plus 1 stream, 9 plus 3 streamy. No. Streamy určitě ne, takže 8 plus 1 streamu. V jaké hře jsem s vámi hrála jako první, no tak to jsem říkí. Nějaké oby, Escape, Prison Tycoon, It's Hankle. Nějaké oby, Escape. Dobře, já teďka na tebe koukám Maki ze zhora, kdyby si z toho všimla, když mě tam, jak tam skáču. Ne. Jaká je moje oblíbená barva? Bílá, zelená, je to Nicky, takže bílá. Kolik mi je let? Ježišmarja, taková hrubka. Co tam, tam je napsáno, jaká hrubka? Tvrdé jo. Takže 13, 14, takže 13. Hned tohleto má mě to pozná každé. Jako hru jsem s vámi hrála jako první, ty Bogoniki, The Black Dead, Fleet. Řekla bych, že Fleet the Facility. Dobrče, Fleet the Facility to není, jinak. Prej ne, počkej, nevím, jo, seš tam. Jsem tam. Paráda. Jedna Maki, chyba to nevadí. Ty máš teď koukám pěkně v dlouhý makokoule a já jdu teda tady po hrozně tenký větvičce, když to jak řeknu blbě, jo. Takže já musím po tomhle, no tak, prosím, no tak.
možná jsem měl jít dál přes to, to dávno, jo, protože... Jo, ty jsi tam než... čuměl akorát na mě, já chápu. Jsem na tebe čuměl, já jsem si myslel, že jako třeba, já nevím, jako... Počkám, víš co, věc takovýho... Možná, možná jsem měl pokračovat, no. Ne, oni ty koule... No proč ty bogo, tak teďka jsem ale měla... Voprsa to... dole jsem byla. Až tak? Jo, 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 hele, už se blížím opět k malým koulím. Okej, já už teda jsem... Ne, pojďme, ne, pojď. Netlač se. Dobrý. Může... Dobrý, teďka tady mám schody, něco takového jsme teďka měli u Radikala v obíčku. Okay. Já jen koukám, že tady se nám to evidentně asi spojuje, spojuje. Jo. Počkej, co to tady máme, tak já budu číst, jo. Je, vy jste dobře zvládli první polovinu, vy jste šikulky, ale druhá část bude spi... Tože? Spistokové kvízové oby? No. Dobře. A na konci se zase rozdělíte. A když tak se předem omluvám Vendovi, byl to Niky nápad. Co, jak jako? No tak to zase dopadne. Zde já se vaši... myslím, že dobrý. No, povídej. Něco jako, že si myslím, že to bylo dobrý. Takhle. Dobře, a tady jenom, zde se vaše cesty spojily, ale brzy se rozdělí. Doufám, že to tak nebude i v reálném životě. I love you. Okay. Tento quiz bude smíšené nějaké otázky na Maky a Vendu. Kolik je 2 plus 2? Počka, tam není ani... Počka. Checkpoint bude vždy za 4 kvízy. Asi máte otázky, pro koho ta otázka je. Uvidíte postavu před otázkou. Jo, Maky, jinak by the way, já jsem teďko zjistil, že tady je... Uhník. No, kdo co? Koukej. Ochcávka. Jo! Ale ne, nebudem to ochcávat, nebudem to ochcávat, jo? Kolik takže je 2 plus 2? Co to za kravinu? Kdyby tam bylo 2 a 2, tak je to 22. Že? Jaký předmět ve škole nemá nikdo rád? Fyziku. Já bych řešil oboje, no ale dobře. Počkej, já to chápu, když je tam tvoje postavička, tak to máš dělat ty, viď? Ano. Aha, kolik států tvoří USA? Tak pojď, Maky. Dobrý, a když jste to řekla. Dokazujte to. Tady byla asi moje, očividně moje postavečka, jo, tamhle mi vyspadl můj trup, Vendo. Jo, až tak, jo. Takže kdo je podle tebe lepší, Maky nebo Venda? Bohužel to už nám ukázali, takže no, je to Maky. Dobrý, no, tak teď jsem tady ale já, hele, počkej. Takže teď já, kdo je podle tebe lepší? Maky. Na 200%. Venda. Okej, okay. Jo, a já jsem chtěl odpovědět, že má Makinu, no tak ne, no. Je jasný, že oba dva jste nejlepší, takhle, jasně. Kolik ti je, Vendo? 69 nebo 96? No takže 90. Jako vždy číslo 69, protože z toho si dělá každý vtip, srandu. Tady asi bylo moje tělo, tady je moje noha, i když tady je Vendova hlava. Musíš chvilku počkat, víš, že jsem dal tady 69. Jo, pardon. Co tady? Kolik jo, obyvatel žije v 53 afrických států? 1,5 miliardy, 2,5 miliard. No. Čím větší, tím lepší. Tak ne. Tak prej ne, 1,2. Dobře, a tady kdy vystoupilo... A to bylo dost podobný, jako. Kdy vystoupilo z EU Spojené království? Teďka někdy. No, když myslíš. Počkej, co? 31.9. přesto. Pod... typuju 31 leden. No prči! Nevadí, ale vědět. Hned zatím je checkpoint, což je fajn. Já rovnou teda tady zodpovím. Červené jezero a v něm plavou černé rybičky. Co? Co to je za otázku? Vodní meloun, krvavé jezero s černýma rybičkama? Vodní meloun. Já si myslím, že krvavé jezero. Co? Vendo. Jaký vodní meloun, co ty za kravinu? No, vodní meloun je červený. Jo, a černý rybičky jsou ty pecky. To je kravina. Dobrý, no. Je Vendali kluk? Ano, je to normální hodný kučina. Ne, je to divný mimozemšťan, který se přišel podívat na Maky. To je jasný. Čím divnější, tím líp. Jaké tady jsme dva. Jaké byste chtěli od nás další oby? Jestli jste další, řekněte na konci oby. Nic vás nemůže zabít. Dors oby nebo vesmírné oby? Dors oby by mohl být zajímavý. Dors oby, jo. Ježiš, nemá ruce, nemá nohy, přece vrata otevírá, co je to? Vítr. Vítr, no. Já bych řekl, že jo, na 200%, dobrý. Ježiš, tady teda nevím, kdo má odpovídat. Jaký klíč neodemkne žádný dveře? Petr klíč, tvoje babička. Na to má tušit. Kurňa. Tvoje babička otevře všechny dveře, takže říkám, no, že Petr klíč. To toho kopne a je to hotový. Co roste kořenem vzhůru? Horní zuby? To je... Horní zuby. To je kravina. To je pravda, to ale cool. A, jako jo, já, nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, ale je to cool. Nenapadne tě to. Kolik má Maky zhlédnutí dohromady? Počkej, já se podívám.
to je dost podobné číslo, takže nevím. Hej, ale ono to tady ty statistiky většinou na tom YouTube to tam bylo, ale teď už to tam není, takže bez zakaz se fakt nevím. Takže já bych řekl, že víc. No tak ne. Bylo to, je to jenom o milion, no, ale to já taky nevím, kolik to mám. Ježiši, budem počítat. Na třetí, minus minus, takže plus 8. Co to je za kravinu zás? 36, dobrý, tak to si dám napsat. Jo, já jsem to dal, ale... Ty vogo, tak člověk se tady chce snažit a... Maki, odpověď, teď to chodí. Ve které zemi bys našla Vadirum? Co? Jo, teďka jste to neslyšeli, že Venda strašně mluví dětským hlasem, ale řekl, že já nevím, co to je. Dobře, tak já nevím, zkus Jordánsko. Tak. Jo, tak jo, třeba. Dobře, ty. Ve které zemi je Matterhorn, no? Matterhorn. Ty nevíš ani, co je Matterhorn, viď? To je hora, prosím, jo? Tak ve které zemi? Prosím, Maki, ve které zemi? Tak Švýcarsko. No dobrý, dobrý. Prosím, je na obalu od Toblerone. Tam jsou hory. Maki. Ty nevíš, no. Že tam jsou hory? Ty jsi hluchý, řekla jsem, když tam jsou hory, tak tam asi bude já tohle. Já jsem rozuměl, jakože se ptáš, tam jsou ne. Hory? Ne, to mělo být s tečkou, ne s otazníkem. Dobrý, ale za chvilku se s tady budeme rozdělovat, takže jdem, Maki, jdem to tady přeskákat, doufám, že se vám to teda podaří. To bylo. Ale počkej, co je to tady? Velkou část, co vás teď čeká, jsem udělala skoro celé sama. Nikoušek, okej. Okay. A ještě něco píše, že ano, protože já řešila checkpointy, aby fungovaly. Jak si tady stěžujou, to je ještě šílené. Takže, každý tam. Do svého oby, Maki, okej. Okay. Jo, lízátka, mám tady lízátka. Myslím si, že bude horor, pak tohle to stříhat, sakra. Určitě si pamatuješ, když jsi hrála dveře 50 na 50, tak tu máš. Parč, tam máš ještě 50 na 50 dveře, jo? A tady mám teda furt neustále se zužovající se čáru. Počkejte, tady mám Maki s koulema a mám tady Makinu, která řve, že Venderine pomoc. Tak teďka to půjde. Okay, jdeme to doleva. Blízko, blízko, blízko. Blebo. Já teda nevím, jak by Maki zatím furt... Blebo. Už jsem zase umřel, že jo? Pravo. No proč to furt vlevo, já chci vpravo. Ne, nic takového. Dobrý, tak pravo, levo, příště jdu vždycky vlevo. A tady jsou fakt úzký. Až tak? To nějaký Maki na pomoc mí? Tam já zvu nebo co? Moje ruka, ne. Přijde mi, že tady ta postava není. Vážně mi stojíš na hlavě? No, to je pravda. No, to si jako musíte vybrat. Jako mám řeka. To. To je těžký. Tak cool. Tady to bude těžký, tady to bude pro mě těžký, respektive protože musíte fakt zkusit přímo doprostřed. Čekám na tebe. O můj bože, to bylo blízko. Teď se to změnilo v modrou. Do prdic, no to ne. Dlouhé to skoky, ale není to úplně jako nereálný, ale jsou to dlouhý skoky. Děje se něco, Maki? Ne, pohodě. Jo? Je to psajku? Mama. A jo, dobrý. Tuhle první část už dám úplně z problému. Teďka nevím, na čem jsem doprčit. Vy tam musíte fakt skočit prostě úplně titěrně, přímo přesně. Což mi moc nejde. Prosím. Mám to, ty bogo, to byl porod. Dobrý, ale zvládla jsem to. Čikula konečně. A víš, co by bylo nejhorší, kdybych tě teďko zabil, viď? Počkej, vypni si shift lock, tak si ho vypnem, ty vogo, to bych tě zabila. Mamo, vyplay a zmáčkni shift do na sprint. No, prostě sprint, z toho máš. Jo, já to budu držet, jo, ne, klikni, ale drž ok. Tak to bude trošku mi dělat problém, protože to je takový jako zničovnice rychle a... Ale dobrý, to zvládnem. Já nechci nic říkat, ale nejdu zničovnice, když mi teď teďko odlítla ruka a stále jsem žil, bylo to trošku divný. Já už za váma tady teda skáču. Paráda, Maki, ano, už je konečně tady. Ježiš, já myslela, že už bude konec a ono ještě ne, ještě to furt bude pokračovat. Vážně mě tam někdo zabil, já kvůli tomu musím skákat znova, který? Já příště ne. To tam prosím nedávejte. Takový to, jo, jednou je to vtipný, ale když nemáte checkpoint, tak vás pak nasore. A to teda. Takže tak checkpoint. To je, Maki, tvoje oblíbené. Nezapomeňte na shift lock. Jo, počkej, teď se ho zase zapnout. Jo, teď se jako musím zapnout, jo, dobře. Já to třeba se shift lockem teda skákat neumím. Já teda taky ne. Jaký demen zase?
Ty vole, už dostávám, pardon, ale už dostávám mania rage, ale ne z toho, ty vole, že to tady nejde, ale z toho, že nás furt někdo zabíjí. Takže lidi, jestli ty vole budete dělat furt takovýhle pindoviny, maně, tak si vás odstraním, protože mě to fakt sere. No, dobrý, tak to jsem se vypovídala, jdeme dál. Dobrý, tady to není až tak, jak to říct, blízko u sebe, takže mi to nevadí skákat. Když je to hodně blízko u sebe, jakože když to máte přímo nad hlavou, na tu postavičku, tak to mi nejde skákat, ale tohle je v pohodě. Přijdem si tohleto a skáčem. Je, a dobrý, vosil, hejbe, tentokrát konečně. Já to projdu, tady to reč, skočím, jo. Tak dobrý. Uj, to je celkem jednoduchý necpise taky. Tam. Jak necpise, já byl před tebou. Ne, ježi, jo. No, tak tady to bude hodně těsno. A tentokrát mám i důkaz. Já taky, že jsi mě přeskočil. Já už byl v tom červeným, já už byl u konce skoro. Tady poprosím příště fakt čtverce. Jo, kou krásnou šachovnici, ne, tady takovýhle paskvil. Umíte si představit, jak byste hráli šachy a vám by se tam nevyšla postavička nebo ta figurka? To bylo úplně totálně na prdkurňa, no. Já tady přesto nepřeskočím. Už oni jsou některý dvojtí. Mám ještě před sebou teda tu červenou a upřímně moc se mi do té červený nechce, protože ta modrá už byla záhul už teďka. Na to už teďka ještě červená. No, já už jsem konečně na konci. Super. To byl porod. Jo. Ty vole, teďka jsem se úplně zhrozila, že se dotknu toho kraje, ty červený, a že jsem kaput. Dobrý, tady teda jenom budem přeskakovat, okej. Okay. Je to dlouhý mezery jsou tam. No, v taku. Není to tak hrozný, čekala jsem to horší. A tady budeme skákat. O, tohle to jsme teďka někde taky měli nějakým obíčku a mega se mi to líbilo. Počkat, co to je? Tady, že jdeš zpátky, jo, takhle. Jo, přesně tak. To by bylo trošku na prd, kdyby ses nemohla dotýkat vlastně těch zdí. Ježíš, jaký zas idiot. Ty vole, fakt mě to vysírá. Lidi, vy jste fakt mentálové. Sorry, Myš, promiň, Myš. Nechci s tebou třískat, ale fakt mě to sara. No, konečně jsem taky už na tom checkpointu. Tady máme nějaký cookiesky, už jsme teda konečně na konci. Ahoj, tady cookie, přišel jsem se podívat, jak se vám skáče na sušenkách. Dobrý. A ty kukisky jsou teda moc hezký. Pijeský, no. Čokoládky tam jsou. A srdíčka tady na konci. Srdíčka, ano. A máme konec. Takže toto je konec. Děkuji, že jste si naše oby zahrali. Jestli chcete další oby, řekněte plus, jak se vám toto oby líbilo. Mně se oby líbilo, kdyby tady nebyli dementní lidi. Takhle to řeknu. Mně se to taky moc líbilo. Příště, bohužel, lidi, kdo už tam pošle obíčko, tak budeme to hrát sami. I bez vás asi, protože jo. Pak se lidi na vás jakoby napojujou, takže je to dost nesympatický pro nás. Neřeknu, kdyby tady byli jako cizí, jo. Sice jo, někdo tady je cizej, ale pak tady jsou po většinu času jako naši frendi a myslím si, že by tohle asi nebylo příjemný nikomu, ne, že bych měla reč z toho obička, ale měla jsem reč z těch lidí. Jakože fakt, chudák moje Myš, upřímně. Jo, to, že už jsem jednu rozbila. Mrozný, no. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, točili jsme to půl hodiny, bylo to celkem nervy, ale my se uvidíme uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.